Když nabourám v GTA Online, video skončí. OK, takže si vyberu nějaké z těchto aut, třeba Audi, ne, vezmeme Zentorno, pač je to jedno z nejrychlejších aut, co tady mám v téhle garáži a určíme si pravidla. Nesmím jet jako bábovka, ale pořádně rychle a hlavně to nesmím nabořit. Já myslím, že to by nemuselo být zas tak těžké. Je určitě tady pár úseků a jinak je to v pohodě. Pojedeme třeba, nevím, třeba do Paleta. To jsem sice mohl jít na opačnou stranu, ale čím delší cesta, tím větší šance, že se někde dosekám. Vezmu to kolem kasína, bacha na tuhle zatáčku, teda je zrádná. Já by to bylo těžší, tak pojedu ještě v protisměru po dálnici. Jako, já myslím, že je to zatím celkem easy. Myslím, že jako tohle dojedu úplně v pohodě. Bez jediného škrábance. No a tady asi moc mluvit nebudu, protože je zatím celkem prázdná dálnice. Dobrý, pojedu to víc na random, prostě budu kličkovat, dobře, tak kličkovat asi moc nebudu. Protože je to, dobré, tak to už je těžší, když budu jen tak kličkovat pořád zleva doprava. Že pak se něco objeví přímo přede mnou a je to v háji, jo, to se dá. Je to pohoda. Hezky na Taryho, 200 po D1, protisměrem. Kamo, zatímhle, kousek za tímhle tunelem už je Paleto, takže jako no, v pohodě. A myslím, že takhle bych dojel ještě dál. Jo, tady se nám to pozor trošku zužuje. Přitvrdíme. Hezky slalom. Dobře, tady to bude... V českém znění Bohdan Tůma, Aleš Procházka, Jaroslava Brousková, Jaroslav Kaňkovský, Stanislava Jaknická, Karel Chromík, Miroslava Součková, Jiří Pávek, Radovan Vaculík, Luděk Čtvrtlík, Bohuslav Kalva, Marek...